Ahoj, pět se vám hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Old World. No, nová pro nás není zase tak nová, pro nás už je známá. Nová je možná pro někoho, kdo neviděl jednu z mých předchozích sérií. No, jednu z nich. Ona byla jedna pořádná a předtím byl takový učení se. Pač ta hra není úplně jednoduchá, si budem povídat. Je to hra ve stylu civilizace a těch teďka... jsem chtěl říct, vyšlo víc, no ale je to druhá, která v podstatě vyšla, nebo vyjde, teda vyšla teďka tahle a v srpnu vyjde Humankind, který jsme taky zkoušeli a Humankind, no úplně mě nenadchlo, asi tím stylem, že jsem to refundoval, ale uvidíme, třeba se to ještě zlepší, každopádně tam s Humankind jsem měl taky jako víc problémů, který mě trošku donutili rage quitnout. Takže, ale tohle není video o Humankind, tohle je video o Old World. Old World je hra, kterou jsme hráli asi před rokem, před dvěma rokama, myslím, že. Která je v civilizačním stylu, ale trochu to tam, je to takový řízlý, ale jak Crusader Kings, máte rodokmen, máte svůj rodovou linii, množíte se, máte potomky, následníky, a máte různý dvořany a tak dále a to je na tomto super, ale je to všechno zase ve stylu v tom takovým civilizačním stylu, že máte města a stavíte doly a farmy a různý budovy a divy a tak dále, tak dále. Tak já jsem to dlouho nehrál, takže nebudu úplně všechno vědět, jak se to všechno dělá. Nebudu hlavně ani se tvářit, že vím, jak se všechno co dělá, ale rozjedeme si hru a postupně se to zase co tak oživíme, naučíme znova. Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 národů. Máme zde Asýrii, máme zde Babylonii, máme zde Kartágo, máme zde Egypt, Grécko, máme tu Řecko, máme tu Perzii a máme tu Řím a můžete si vybrat i náhodně, za koho chcete hrát za jednu z těchto sedmi, národů. Každý ten národ má nějaký svý specialitky a spoustu různých takových jako rozdílností a rozlišností, to tady nebudeme úplně procházet, je zbytečný. A jenom jsem chtěl ještě dodat teda, že tohle bude taková jako klasická série na YouTube, že na YouTube teďka vyjde video, pak bude následovat stream, vzhledem k tomu, že tohle jsem se dozvěděl velmi na poslední chvíli, že to vychází, tak i to video vzniká velmi narychlo a stream bude vznikat velmi narychlo, to znamená dnes ve čtvrtek to snad natáčím, snad to ještě vyjde za chvilku, snad to vydám před streamem, to nevím, nejsem si úplně jistý, před streamem to ale rozhodně nikdo moc nestíhne se podívat na to, každopádně teď ve čtvrtek bude stream a pak budeme pokračovat dále v Old Worldu. No, tak já jsem hrál za Perzii v té předchozí sérii a myslím, že jsme zkoušeli i Egypt v tom učícím se, v té učící se sérii. Mě teďka zaujalo Řecko, jmenuje Filipa, jednookého krále, otce Alexandra Velikého. Takže bychom si mohli dát to, můžeme odemknout olympiádu, naše města mají plus 2 kulturu a máme sníženou 25% cenu osadníků a máme počáteční nějaký technologie jako práci se železem a kamenictví a pak tady máme jako drama i jako technologii a máme tady nějaký speciální svatyně, který můžeme zasvětit Aténě, Poseidonovi, Hádovi a Diovi. A speciální unikátní jednotky jako hopliti a falangiti. Takže to, rodiny speciální, všechno, každý ten národ je tady dost unikátní v mnoha ohledech, takže to je zajímavý na tom. Pojďme dát dál. Já nebudu hrát za nějakou extra velkou obtížnost, protože za A, myslím, že největší jsem hrál Noble asi. Teď se nejsem jistý, myslím, že jo. Ale jo, jak říkám, dlouho jsem to nehrál, takže rozhodně všemu úplně nerozumím. Strong je myslím, že taková jako klasická nebo taková jako normální obtížnost, kdy vy nemáte nějaký extra výhody a hlavně protivník, počítač nemá výhody. V Noble už tam nastávají nějaké výhody pro protivníka a zvyšuje se agresivita, větší šance na nájezdy a takovéhle věci, takže zatím si dáme Strong, bude stačit myslím, že bohatě. Mapu, můžeme si vybrat skript, můžeme si vybrat velikost, necháme to všechno asi tak, jak to je, medium, počkej, to ovlivňuje to,
Teď se nejsem jistý, jestli to ovlivňuje. Čtyři oponenti, to by mohlo stačit asi. A to zase nechci hrát několik, jako čtvrt roku, že jo? To je asi zbytečný. Necháme to médium, uvidíme. Tak dáme, začneme hru takhle. Čtyři oponenti, dobrý. Názor rodiny je přímo ovlivňuje načítání hry, takže to nestihnete. Takže to nestihnete přečíst. Občas lituju, že si to instaluju na SSD disk, protože si ty typy při načítání nestihnu přečíst. Tak, Řecko ve starém světě. Si Filip Makedonský, sjednotitel Řecka. Blablabla. Ok, nebudu to asi překládat tady, protože ty simultánní překlady jsou vždycky takový neúplně ideální. Existující civilizace tohoto starého světa ještě neznají sílu a vědění Řecka, ale naučí se, dozví se. Tady máme Alexandra, princ Alexandr, tvůj syn, tvůj dědic, muž, věk 13, je to hrdina. Takže ano, pojďme založit naše hlavní město. Tak, uvidíme. Tady je to jako v civilizaci, v podstatě se objevíte a můžete založit město. Město zakládáte na těch předpřipravených políčkách, nemůžete ho založit třeba tady, nebo tady, jo, prostě na mapách jsou takovýhle předpřipravený pozice, jako už takový osady v podstatě, který můžete víceméně jako, řekněme, povýšit na město. Máme našeho osadníka, jednotku, a my si vybereme tady vlevo nahoře, kterou rodinu, nebo které rodině tohle město přiklepneme. Máte celkem čtyři rodiny, ovšem je pouze tři můžete mít ve své říši, takže si musíte dobře vybrat, nemůžete mít všechny čtyři, můžete mít pouze tři nakonec. A musíte tak nějak udržovat v dobrým... musíte si udržovat dobrý vztahy, protože těm rodinám jako přiřazujete něco a nemůžete úplně jakoby všechny města přiřadit pak jedné rodině, protože v různých fázích hry budete chtít různý jejich bonusy speciální. Tahle rodina je třeba spíš Argeat Champions, to jsou spíš taky jako vojensky založená rodina, tohle je zase jako kulturně, ekonomicky založená rodina, tohle z toho opět tak jako vědecky možná, ekonomicky, jsou tady můžeme projekty urychlit penězma, je tady kultura za specialistů, civics za specialistů, jo, tak různě. Co ještě si pamatuju, teďka tak mě se vyplavilo na mysl, je, že i vzdálenost těch měst jednotlivých ovlivňuje ty vztahy. To znamená, já když třeba tady postavím město jedné rodiny, tady budou města dalších x rodin a až tady zase postavím to stejné město, tak oni nemají takový jako takovou sílu, takový bonus. Myslím, že něco takového to tam hrálo roli. Ale uvidíme, jestli to tady zůstalo. Protože jak říkám, dlouho jsem to nehrál, spousta věcí se určitě změnila, i to UI se trošku změnilo, trošku dost i, ale to v tom stejném stylu, jaký to bylo. Dobrá, já myslím, že založíme tuhle rodinu, pač to je taková ekonomicky trochu, respektive ty věci, které ona nabízí, mi se budou hodit spíš ze začátku, než třeba tady jako to, že budu mít, že to přijde nějaký kasárna, obranu města a takovéhle věci, to později. Tady se mi bude hodit, že budu moc, že doly a pily budou mít 20% větší produkci a že získám při založení toho dělníka a tak dále, takže založíme tohle z toho, boom, a vybereme si výzkum. Výzkum je, tady si můžeme vybrat něco, je zajímavý. Jo, víte to, já jsem teďka před natáčením si to zkusil zapnout a jak to jde, jestli si pamatuju aspoň něco. A je zajímavý, že tady máte jako doporučení a to doporučení, a začal jsem úplně stejnou věc jako teďka. Jo, úplně stejně nastavený, Řecko stejný všechno. A při tomhle založení mi to doporučilo Trapping. Tyhle tři technologie tam byly a teď mi to doporučuje Divination a předtím mi to doporučilo Trapping. Tak nevím, jestli to je náhodný doporučení. Jak to funguje. No, každopádně, jo, tady můžeme pak stavit svatyně dělají spoustu věcí, to nás zatím nezajímá, tyhle ty okýnka. Jednak jsou úplně, jako, nemusíte se bát takového obrovského okna se spoustu textu, protože důležitý jsou tam asi jenom tři řádky, jo, protože všechny ostatní jsou úplně stejný pro všechno, pro všechny ty budovy, takže důležitý je, že to přidává dva kulturu, jednu vědu, dva kulturu, 10 peněz, dva kulturu, dva civik, jo, a pak co to dělá,
když je to vedle něčeho a se to rozšiřuje, což tam má nějaký řecký pohanství a tak dále, tak dále. Prostě to, o to se teďka neučíme zajímat, o tenhle z těch obrovský walking a plní různých modifikátorů. Já stejně si myslím, že bych založil tohle Sotraping, protože mi to umožní udělat camp. A nebo ne, pojedeme na shrine, pojedeme náboženství. Pojedeme náboženství, zkusíme jet náboženství, okej. Okay. Tak, tady máme nějaké jednotky. Jednotky můžeme na jednotky můžeme klikat klasicky takhle, nebo tady přes Next Unit. Zrovna mi to dalo Buildra. Buildři můžou stavit budovy. Teď nevím, jestli mají omezený jakoby akce ve smyslu, jak stavitel v civilizaci. Teď se nejsem úplně jistý. Nevím, uvidíme. Každopádně tady to funguje trochu jinak než v civilizaci, jo? V civilizaci má každá jednotka nějaký množství akcí, nějaký pohyb a potom se může pohnout někam. Vy tady v téhle hře máte množství příkazů, orders, jo? Ty nějaký máte a nějaký vám přibývají. 7 máme, 10 přibude za kolo, kolo je tady jeden rok, jo? Proto třeba Divination vyskouváme za 7 let, takže 7 kol. Tohle je legitimita našeho vládce, ta je dobrá, aby zvedala. Čím je vyšší, tím samozřejmě je legitimnější, čím je nižší, tak tím je větší šance, že se proti nám někdo postaví. Když budete mít špatný vztah s nějakou rodinou ve vaší říši, může se taky stát, že se proti vám vzbouří a bude mít to nějaký tady povstání a jednotky a budete muset to spacifikovat a tak dále. Takže tohle jsou jakoby příkazy, které můžete použít a ty příkazy sdílí všechny jednotky na mapě. Nejenom tyhle 4, co tady jsou, nejenom ekonomický stavaři a takhle, ale všechny i vojenský. Takže si musíte jako rozhodnout, jak s těma příkazama naložíte. To znamená, třeba když jste ve válce, tak prioritu budou mít vojenské jednotky a může se stát, že vyplýtváte všechny příkazy na vojenské jednotky. A už nezbude nic na ekonomický, na stavaře, na průzkumníky, že jo, a tak dále. Takže bacha na to. Ideálně se chcete hejbat s tím, co má nejvyšší prioritu jako první a pak až s tím ostatním. Já z začátku asi jako vezmeme průzkum. Tady na tom pohybu hnedka vidíte, to číslo 6, auto, ty příkazy, ten symbol je to, co vám zbyde. Jo? To není to, kolik to stojí, ale to, co vám zbyde. To znamená, když se pohnu sem, zbyde mi 5 příkazů. Jo? Z těch 7. Tak, tady jsou nějaké takové ty special věci, to je něco jako v civilizaci, ty vesnice, na který narazíte. Já půjdu sem asi, tady to můžu vzít hnedka. A narazili jsme na toho veterána, vojáka. Zízvený veterán klečí v ruinách, říká, nebo veteránka, okay, říká, že kdysi velela armádám velkého národu, nebo národa, a předtím, než nějaká povstání ten národ zničila. A ráda se podělí o své obrovské bojové znalosti, jestli budeme chtít poslouchat. Tak, můžeme se naučit její techniky a my říkáme tak technologii, anebo ji přizvat na dvůr. A to znamená, že se stane naší dvořankou, přibyde nám tady takhle do seznamu. Dvořani jsou v podstatě, jakoby slouží jako učitelé, nevím ještě úplně co, ještě k čemu, jaký mají další funkce, já si jenom pamatuju, že slouží jako učitelé a vaši potomci a prostě děti se od nich učí, to znamená to, jaký máte dvořany a respektive učitelé, oni myslím, že jo, on je court soldier, ona pak může být teacher, scientist, myslím, že to rozdělený nějak. Takže jedna z těch funkcí jsou učitelé a podle toho, jaký máte učitele, tak to se budou ty vaši potomci dědicové učit a takový budou mít schopnosti a vlastnosti, že? Takže to ovlivňuje docela dost věcí. Ta technologie je zajímavá, ale nemáme žádný dvořany, tak si ji vezmeme. Tak Boudicea, nevím, jak se to vyslovuje, se přidala k našemu dvoru, její zkušenosti jasně pomůžou udržet Řecko v bezpečí. Tak vítej. A možná může být i jako generál, teď nevím. Jo, guvernéři tu jsou ještě, jo, ona může dělat generála a léčí se v neutrálním území a co tam je ještě dál, jako guvernérka přidává +2, to je trénink, myslím, že, jo, trénink, +2 trénink za kulturní level, ok, a má +2, co je tohle z toho, když podržíte shift, tak vám zůstane otevřený to okýnko a můžete si myší najet na ty další věci, courage, odvaha, ok, dobrá. Ok, cool. Tak, můžeme jít sem, tady máme nějaký special věci, hele, tady jsou barbaři, tam radši nebudeme příliš provokovat.
OK. Teď jsme vyčerpali, jo, kromě toho, že máte tady ty příkazy, nebo ty rozkazy, které můžete využívat, nebo které využíváte na pohyb jednotek, tak každá ta jednotka má nějaký akce. To má... Tady to... on je to tady. Už tady zmizel tady fatigue, prostě unavená. Ale jsou tady 4 ty tečky. Takže už se dál, i když má příkazy, dál se pohybovat nemůže. To znamená, tady válečník taky má 3. Jo, tady má 3, takže se může pohnout jakoby o nějaký 3 bodíky. Přejít až sem. Proč mi to bude stát 0 příkazů? Ne. Jo, to mi zbyde 0 příkazů. Jo, okej, okej. Chci jít až tak daleko, já možná spíš postavím tady s našima stavařema prvé nějaký věci. A to tak, že tady postavíme sítě, protože ty nám pomůžou v růstu, to nám dá jídlo, jídlo je dobrý na růst, respektive tady je růst jako takovej, že jo, tady je growth a tady je jídlo. To je rozdělený, to bývalo? Jsem jistý, okej. Zbylo nám jeden příkaz a druhýho stavaře pošleme, tady můžeme postavit Odeon, tady můžeme postavit důl, tady můžeme postavit farmu. Farmu na to budeme muset zbourat stromy, což dostaneme 40 dřeva. A bude to stát 3 příkazy. Možná půjdeme sem ještě. Tak, ale už nemáme příkazy na stavbu. Příkazy taky stojí. Stavba taky stojí příkazy, takže to tak. A jo, máme 0 příkazů, už se nemůžeme s nikým hejbat. Respektive můžeme, ale stojí nás to pak, myslím, že ten training rate. No, dobrá. Takže to by bylo takhle, tady vidíte nahoře ještě, já to úplně nechci jako procházet takhle do detailu, jak nějaký tutoriál, to jsme dělali už. A je to víceméně podobný, zase tyhle ty věci. A tady máme suroviny, peníze, ty plusový, ty červený, zelený čísla jsou samozřejmě rozdíl, že jo. Tady máme jídlo, železo, kámen, dřevo, tady jsou ty rozkazy. A tady máme jako special věci, což je věda. Civics, training a luxuries, luxusní nějaký suroviny. Co je skvělý, a to tady nechali, je, že můžete rovnou obchodovat takhle po najetí, že nemáte žádný special okýnko nebo tabulku s obchodem, ale rovnou tady najdete myší na surovinu a dáte prodat, koupit a tak dále. Jo? Já mám peníze, nemůžeme skupovat. Tak, co je super na téhle hře, je tohle, což je rodokmen. F2 dostaneme se do rodokmenu a tady vidíte, tady postupně bude vznikat náš rodokmen, takže tady máme krále Filipa, je to náš vládce, je to král, slunce jasné a má nějaký tady schopnosti, je odvážný a je disciplinovaný, to přidává určitý věci, spousta modifikátorů, zatím nebudeme řešit zbytečně, je to velitel, tady jeho manželka, královna konsort Olympias, nevím, jestli konsort je jméno, nebo je to nějaký titul, nebo co já vím. Ta je zase chytrá, takže přidává něco k výzkumu, jo, a všechno tohle, co se odvíjí, tak nějak od, jo, tady ona přidává, queen konsort Olympias přidává +2,5 k tomu výzkumu, protože má 4 wisdom. Takže všechny tyhle ty věci tak jako modifikujou, jo, ta vaše rodina modifikuje prostě ty všechny možný ty suroviny a tak dále. Tady máme našeho dědice, princ Alexander, zatím ne veliký, zatím malinký, je mu 13 let, je to hrdina, bla, všechny věci. A postupně se bude rozšiřovat a ten jak znáte, jak víte, tak ten strom bude obrovský. Co je super je, že tady můžeme kliknout na Alexandra, můžeme tady kliknout boom a můžeme ho přejmenovat, takže na streamu, až bude stream, tak můžeme přejmenovávat pak naše vládce a členy rodiny království, královské a dvořany na diváky, takže to bude v paráda. Tady máme zákony, to jsou další věci, které tady odemigáte, prostě tady máme tady časová linie těch vládců, to je fajn, tady je výzkum. Na rozdíl od hry jako civilizace, tak tahle hra prostě zůstává ve starověku, nejdeme nikam do moderna, nebudou tady lítat helikoptéry, jezdit tanky a lítat atomovky, prostě tady jediné, co tady bude lítat, jsou šípy a plout po moři, budou tady nějaký lodě a možná nějaký katapult, tady něco mangonel tady nám vystřelí, ale jo, žádná moderní technika tady nebude, zůstává to ve starověku. Co tady dál ještě? Jo, tady jsou města, přehled měst, jo, a tady už je ta encyklopedie. Dobrý, konec kola, můžeme odkliknout. Výborně, hele, vidíte, třeba jak jsem to hrál předtím, já jsem odehrál asi 3-4 kola nebo něco takového a manželka, ten potomka nedala, ne? Tak to je velmi na... Asi tam bude nějaký modifikátor, že každý kolo se to může stát, že jo? A je tam nějaká šance třeba, já nevím, procento nebo něco a boom, a máme tady dědice. Vévoda Leonatus. Duke je vévoda, že jo? Nebo hrabě. Já si to nikdy nepamatuju. Já si tohle count a
Count Dooku, hrabě Dooku, takže Duke je vévoda. Dobrý. Jediný způsob, jak si to pamatuje, podle Hvězdných válek. Count Dooku, hrabě Dooku. A vím, že Count je hrabě a Duke je vévoda. OK. Dobrá. Takže Duke vévoda, náš syn z druhý v linii, jo, tady máte i následnictví a tady je pak... vy můžete měnit, vy můžete i změnit, myslím, že ten tady, jo, změnit zákon o následnictví, takže to nemusí být prvorozený, ale můžete to změnit na různý další věci, takže to je tady, o to tady je postaráno a můžete si to tady různě předělat, jak chcete. Tak, my si postavíme další sítě, to nás bude stát 20 dřeva, dřevo je do začátku docela důležitý, tohle co se staví se to ale samo, bez toho Joudy, já ho tam nepotřebuju, nebo potřebuju? Asi potřebuju, počkej, teď nevím, jestli nejsem jistý. Každopádně vás pošleme sem. Výborně, Star Charts, hvězdné mapy. Naši průzkumníci odhalili nějakou skříňku nebo něco s mapou hvězd. OK, navigátoři. Kdo by měl obdržet tyto mapy? Naši průzkumníci by mohli využít tyto jakoby tyto mapy, nebo to, ten směr by se vydat. Získáme průzkumníka a plus 5 příkazů. Super. A nebo novýho dvořana. Učedníka z Color. OK, dáme skauta a 5 příkazů. Tak, tady máme skauta, výborně. Bum, bum, bum. Máme zase dalších x příkazů. Mě zajímalo, co mám za mapu. Když jsem to hrál předtím... Oh shit, my jsme narazili na Egypt už. Když jsem to hrál teďka před videem, tak jsem měl na ostrově, myslím, že to bylo docela fajn, protože tam nikdo se mnou nebyl. Naši průzkumníci narazili na skupinu egyptianů, egyptských vojáků, kteří bičovali muže, který byl přikován za zápěstí a kotníky. Válečníci obvinili tohoto muže za podněcování rebelie a za sledování členů královské rodiny a za pokus o infiltrování pokladnice. Avšak tato oběť trvá na tom, že je nevinná. Egypťani trvají na našich mužích, aby pokračovali dál a hleděli si svého. Což jako zní logicky, jako co by víme, jako co se budeme spát do jejich věcí, že jako jestli ten člověk je skutečně nějak vinej nebo nevinej, to já nevím. Na téhle hře je mimochodem, na téhle hře co je super, je. A třeba civilizace to tak nemá. A přišlo mi, že Humankind to taky tak trochu jako postrádá. Ještě pokud vás nebaví hrát úplně jako taková ta hra na tu nejvyšší efektivnost, jo? Že musím první dvě kola zvolit tohle, protože tam 10% bonus k tamtomu a dostanu 5 bodů a nejlepší postup je, že postavím tuhle jednotku a pak postavím tamtu jednotku, budovu postavím tuhle a tamtu a to je nejlepší postup, protože tak je to ideální. Jo, pokud vás tohle jako nebaví, tak na rozdíl asi od civilizace a Humankind tady to tak hrát sice můžete, ale přijde mi, že mnohem ta hra tak nějak jako schovývavější, no nevím, jestli schovývavější, ale rozhodně líp uspůsobená tomu, že můžete tak trochu jako roleplayovat, jo. Já můžu teďka udělat jako tohle z toho. Tady můžeme přesvědčit Egypťany, aby ho propustili do našeho jako držení. A to vyžaduje, jo, tahle odpověď vyžaduje, že král Filip má odvahu větší než 2. OK, a udělá to něco, že jo? Blablabla, získáme nového dvořana ministra, zajímavé. Jo, a tady třeba můžeme bojovat, tady zrovna to není nejlepší příklad, ale může tam být případ, kdy budeme mít nějaký jako dobrý bonusy za to. Jo, zrovna se nám bude hodit, já nevím co, třeba dřevo, dostaneme dřevo. Ale ta odpověď, co bychom dali, jako ten text, by nebyl úplně zrovna jako třeba v rámci našeho jako království, krále, herního stylu, nebo není to to, co by třeba ty Řekové udělali, že jo. Tak jasně, můžeme to hrát jako hru a můžeme získat
plus 50 dřeva a budeme koukat jenom plus 50 dřeva, plus 20 železa, plus 100 peněz, a dřevo se mi hodí, boom. Jo, anebo budeme bojovat za vlastnictví toho vězně, nebo budeme následovat jejich radu a půjdeme dál. Jo. A tahle hra je taková jako trošku schodilejší k tomu roleplayingu, což se mi strašně líbí. Na rozdíl od toho, jakože 10% tam toho je lepší než 3% tohodle. A tahle se mi teďka líbí, tahle odpověď, kdy můžu přesvědčit Egypťany, aby ho propustili do našeho vlastnictví. Protože tahle nám zhorší vztahy, ale získáme ho jako ministra. Ale král Filip je odvážný, má odvahu větší, jak dva. Dva nebo větší. Takže... A král Filip se stane dealmakerem. Jako sjednavačem, nebo jak se řekne česky dealmaker? Někdo dělá dohody, že jo? Lobista. Dnešní výraz. A jako guvernér král Filip odemkne karavany. Wow. A síla z jedna ze tří, to nevím úplně, co znamená. No tohle je ideální odpověď. Boom. Dohodneme se s řekama, takže jsme získali Pelopidase, ministra. Pelopidas, ministr, je tady s náma. A je z cypselidické rodiny, artisan. Výborně. Odvaha, minus jedna, no, okej. Okay. Královna taky není moc odvážná. Tak, nový ministr se přidal, jasně, ok, výborně. Je tady něco ještě special, co se musíme podívat? Asi ne, schemer. Vy můžete pak dělat takový taky jako sranda věci, podobně jako v tom, jako to bylo v... Jako to je v Crusader Kings, že si tady kliknete, boom, a tady máme královnu a my se s ním můžeme rozvíst, že jo, nebo tady našeho vůdce, můžeme přiřadit toho, můžeme přiřadit učitele, jo, vidíte, tady můžeme přiřadit učitele, voda může být taky učitel, jasně. Takže jako válečník, že jo, budeme chtít, aby válečník ho učil nebo něco takového. Takže můžete dělat různý akce, můžete někoho zavražit, uvěznit a tak dále, takže to taky hodně kombinovaný s tou, s tím, Crusader Kings, že to není tak jako čistě jenom civilizační ta hra. Což je super, což se mi strašně líbí. Tady to nepřebrodíme, protože nemáme lodě ještě vyzkoumaný, typický. Tady potřebujeme objevit tohleto. Tak, boom. To je super, jak když je to odzoomovaný, tak oni se pohybují strašně rychle. Paráda. Tak, výchova našeho dědice. Tak, vy si vybíráte jako na co se zaměří, na jaký typ téhle suroviny v podstatě se zaměří, jo? Takže on může studovat filozofii, což mu přidá vědění, on může studovat retoriku, což mu přidá, no tam bude charisma, ale přidá mu to civics, taktiku, což mu přidá odvahu a to a trénink. Trénink pak využíváte k různým dalším věcem, tady je to skvěle vždycky popsaný, používá se to k trénování vojenských jednotek, jo? A k povyšování jednotek a tak dále. Může studovat taky obchod, což nám bude přidávat peníze, jo, a nebo se bude učit ve světě, což je docela zajímavá možnost. Alexandr se stane průzkumníkem a je menší šance, že bude v nějaké náhodné události nebo co, nemůže se oženit, nemůže mít děti a nemůže být guvernér nebo generál. Oh, wow. A to musí být nějaký obezený, on pak přestane, myslím, že po pár letech, on se pak vrátí, má okej pocit, to je jenom na pár let. Není to tady napsaný, škoda to trochu. Já myslím, že bude studovat taktiku. Jo, bude studovat taktiku, může vést, může to vést k tomu, že bude hrdina, komandér, jo, bla. Bude studovat taktiku. Tak, konec kola, boom. Tak, počkej, já teď nevím, jestli tam musím být, když tam budu. Jo, musím to zrušit, ok, dobrá. Zmátlo, nevím proč mi to zmátlo, že jsem si nebyl jistý, jestli tam musím být u toho nebo ne. Dobrý, no tak máme tady vedle Egypt, což je super, tady je hnedka Egypt. A on je už takhle rozšířený, jo, to si děláš srandu. Víte, proč to nehraju na těžší obtížnost? Protože to by bylo... Ne, tak to neovlivňuje odzoomování, to ovlivňuje, jak daleko se pohybuju s tím scoutem. Čím dál s tím scoutem se pohybuju, tím... rychlejší on bude. Mimochodem v tom městě, automaticky když založíte město, tak tam vzniká settler. Jako můžete to zrušit, jo? Můžete si tam vybrat něco jiného, ale je to tak jako defaultně. Tak, jsme první, kteří narazili na tento jakoby nějaký speciální jev, jako řeku nebo
záliv, moře a tak dále, a to vám přidá legitimitu a navíc to můžete pojmenovat, takže to můžeme jako nechat, já to nechám takhle, možná pak na streamu budete, když nebudu tady vymýšlet nějaký jméno, možná pak na streamu můžete vymyslet nějaký special jména. Tak, trénink, gymnázium, trénink. Pracuje na své fyzičce, bla, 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 bla. Běžně je vítězem v těch nějakých soutěžích v menších městech a brzy chce nějakou větší challenge, nějakou větší výzvu. Táže se mě, nebo chce po mně, abych sponzoroval nějakou soutěž v Pele, v městě, kde se sejdou nejlepší atleté Řecka. Svolejte nejlepší střelce, lučišníky, ono to ovlivní to, co vlastně on bude trénovat, takže zase můžeme jakoby se rozhodnout podle toho, co on dostane za bonusy, nebo podle toho, co tady píšou v tom textu. Nejlepší střelce, nejlepší nějaký ty zápasníky a boxery a jezdce. Já si myslím, že dáme toho jezdce na koni, já si vybavuju toho Colina Farrella, jak je Alexander Veliký na tom koni, tak nevím, jestli byl nějaký extra střelec, ale tady když vezmeme tohle jízdu na koni, tak to přidá únavu, nebo limit pro únavu pro jednotky plus jedna ještě, a Alexander bude swift, takže dáme tohle z toho, boom. Boom, tarata, boom, tata, konec kola, a ještě si dáme jedno rychlé kolo, tak... Ježišmarja, naše královna... naše žena, královna, by prodala svou babičku za dvě mince. Všichni vědí, že chamtivá. Minus 6 civik. Wow, ok, to je hnus. Minus 4, 40 názor, gracious characters a greedy characters mají plus 40 zase naopak. To znamená jako ty štědří a chamtiví. Jo, a může být zlá taky, může být jako villain, jako záporák v podstatě. Ok, zajímavý. Dobrá, průzkum tebe dolů. Já doufám, že ta hudba je OK, proč jako super chytře mají v nastavení tady. To je super. Options, audio. Přeskočit licencovanou hudbu. Takže na streamu by to mělo být OK, nevím, jestli na YouTube to bude OK. YouTube je trošku drsnější v tomhle tom. A-oh, barbaři. Mě možná sejmou ty mý. OK. Tady můžeme taky založit město, ty bláho. Taký malý nějaký. Tady se dá založit město. Zlato. Vždycky, když odhalíte tu loncu nějakou special surovinu, tak dostanete nějaký bonus. Tyhle Egypt, jak je rozlozlej? To si dělá srandu. Tady zakládá další město. To ne. Kolik má měst, boha jeho? Počkej, mám já nějaký prachy, můžu se já koupit ještě někoho mimochodem, tady je pak přelet města, můžeme si koupit, co nedá koupit, to je za 8 kol, já nemám jídlo totiž tady. Ok, dobrý, asi nic. Ach jo, tak jo, dobrý, tak nic, musíme počkat. Ho, tady pak má ještě vláda, blablabla, to se k tomu se dostaneme pro první video, ale to bude až, já si myslím, že začátek, úvod dobrý. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Old World. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář, pokud máte nějaký dotaz nebo vás něco zajímá ohledně této hry, určitě se ptejte. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště s pokračováním téhle ryze na streamu, a po streamu bude pak další video, a pak další stream, a pak další video, a tak dále, a tak dále. Tak čau.